Já jsem si připravil jako takový jako krátký projev pro vás. Jestli se dovolíte, já to přečtu. Dámy a pánové, jmenuji se Don, jsem z Anglie a žiju v Čechách od roku 2021. Pozoroval jsem spoustu změn v Čechách v posledních 18 let. Ale že hlavně, že jsem měl příležitost vidět tu rozvíjející demokracii u vás. Demokracii, kterou děláte ve vlastním stůlu. Po těch letech jsem začal pochopit poněkud mlhavě, ale přece, že aspoň ty obrysy české demokracie, aspoň ty obrysy české demokracie, to jde. A je mi úplně jasný, že už nemáte komunismus. Já to vidím. A proto byl bych rád, kdyby mi někdo mohl vysvětlit jednu věc. Český Slavík. Jaká pak demokracie v Čechách, když pořád máte jenom jednu stranu ve vládě? Vím, že Kaja je geniální. Vím, že jeho písničky nikdy nestarnou. To všechno vím. Ale si myslím, že pro zdraví této země už je čas změnit vládnoucí koalici na českým hudebním scéně. Bratři a sestry, pojďme jim ukázat odvahu prostého českého lid. Pojďme jim ukázat, že Šumava, odkud Markety je, není jenom Dudáky a Roman Holý a Dan Barta, ale že česká hudební scéna je o to zase bohatší s příchodem nového talentu Markety Lišková. Welcome.